Více než 600 diváků přilákalo do frenštátského amfiteátru na Horečkách vystoupení nazvané Tanec pod hvězdami. Program spojil žáky základních uměleckých škol z Frenštátu pod Radhoštěm a Valašského Meziříčí. Spojení vzniklo tím, že my si půjčujeme taneční povrch, který dneska tady máme, a právě ze školy z Valašského Meziříčí. A ta spolupráce vlastně z loňského roku. A když jsme plánovali oslavy letošního 70. výročí Zušky, tak jsme si říkali, že bylo moc fajn udělat tady právě tu choreografii Pod širým nebem. Ve třetině programu se předvedli tanečníci Valašsko-Meziříčské základní umělecké školy B-Art od těch nejmenších až po dospělé. Frenštátská Zuška představila na pódiu většinu žáků tanečního oboru. My máme zhruba 80-90 tanečnic, ono se to střídá každý rok, je to plus minus. A dneska vlastně je to nějakých 70, nejsou to naši úplně nejmladší, a k tomu přibylo přes 30 tanečníků, kteří přijeli právě z Valašského Meziříčí, takže dneska na pódiu se předvede přes 100 tanečníků. Mě tu přivedl syn, on tady z Frenštátu zná holky, tak já jsem tu poprvé dneska na tom vystoupení a líbí se mi to teda hodně, jsou super holky. Dnes se mě přivedlo jenom Procházka. Já jsem ani o tom nevěděl pořádně, že to tady je než dneska, takže jenom tady tohleto. Podobné spojení dvou uměleckých škol z různých měst nebývá obvyklé. Ve Frenštátě se podobný projekt uskutečnil poprvé a navíc Pod širým nebem. Dneska je to opravdu jenom o tanečním oboru našich dvou škol a to si myslím, že novátorské určitě je. No a počasí, že dneska vyšlo takové, tak my jsme to přáli. A jak se říká, že přání je otcem myšlenky, a myšlenky jsou tvůrčí, tak dneska si myslím, že tak jsme si to hodně přáli, že to krásně vyšlo, protože měly být bouřky a je úžasně.